Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 21. listopadu. Strašidla v muzeu se zvířátky v Ústeckém muzeu. Město Litoměřice předělá nebezpečný přechod v ulici Českolipská. Lovosická knihovna dětem přibližuje život nevidomých. Psí útulek v Řepnici získal v soutěži tuny krmiva. Azylový dům naděje v Lovosicích je na zimu připraven. Musíte si projít spojovací chodbičkou. Tam jsou další zvířátka. Vždycky si přečíst, jak se jmenujou, zapamatovat si je. Konec chodby je zaplavený vodou. Letos bylo hodně dešťů. Muzeum města Ústí nad Labem obsadili netopíři, vlci, brouci a další zvířátka. U dětí velmi oblíbená akce nazvaná Strašidla v muzeu měla totiž letos podtitul Říše zvířat. Do přípravy zábavného a přitom poučného dne se jako obvykle zapojil veškerý personál muzea a den si užili malí i velcí. Letos jsme vytvořili 10 stanovišť a děti různě prolézají, přeskakují, také tvoří. Máme tady i stanoviště, kde musí přemýšlet a tak podobně. Zvířátka jsme vybrali z toho důvodu, že v muzeu máme krásnou výstavu s názvem Milování v přírodě. Je to přírodovědná výstava, která má velký úspěch. A tato výstava nás inspirovala k tomu, že jsme vybrali právě zvířecí říši jako stěžejní téma letošních strašidel. Zatím návštěvníci jsou, snad jsou uspokojení, lektoři jsou vytížení, ale nenadávají, takže všechno asi zřejmě funguje a zatím jsem je nestihla prostě vnímat. Zvířátek potkali děti v muzeu opravdu hodně. Všechno. Jelena, ještěrku, motýla, pavouky. Motýl, mravenečka, králíčka, jelen, králíček a tygří. Mně se tady taky líbilo, užila jsem si to a líbí se mi zvířátka a mám je ráda. Kostýmy zvířátek na zmar po akci nepřijdou, většinou z nich si v muzeu šili přímo na míru a využijí je na některé z příštích tematických akcí. Teď už se bude muzeum města Ústí nad Labem připravovat na vánoční svátky a šířit sváteční náladu. Určitě bych chtěla rodiny s dětmi, ale i jiné návštěvníky pozvat na vánoční adventní trhy, které budou 8.12. a jako každý rok chystáme pro děti i dílničky. Takže 8.12. tady budou adventní trhy a dílničky pro děti. A potom ještě 15.12. vytváří muzejní pedagogika program pro takovou trpasličí věc, takže to se ještě můžete potom podívat do programu, co to bude. Takže 15.12. další program. Informace o všech plánovaných prosincových akcích včas naleznete na www.muzeumústí.cz nebo na facebookové stránce Muzea města Ústí nad Labem. Město Litoměřice přistoupí k rekonstrukci přechodu v ulici Českolipská. Je příliš dlouhý a prochod se tím značně nebezpečný. Tento přechod na Českolipské ulici je nevyhovující současné legislativě, je velice nebezpečný, protože je delší než 12 metrů. Současné předpisy nařizují přechodová místa kolem 6 metrů, tudíž se tento přechod rozdělí ostrůvkem, kde chodci najdou své bezpečí, budou moci přejít jeden pruh a následně druhý. Celý přechod bude také nasvětlen. Zvýší se tím bezpečnost silničního provozu v dané lokalitě. V neposlední řadě budou vyřešeny i autobusové zastávky, a to ve směru z města bude v Parčíku u střední školy Pohoda a ve směru do města tamhle u obytných domů. Samozřejmě jsme si vědomi, že občané přijdou zhruba o 3 parkovací místa, ale bezpečnost pro chodce je pro nás prioritou, ale i na parkující vozidla bude myslet, protože výhledově budeme plánovat zpevnění povrchu pod fotbalovým hřištěm pro parkování. Na rekonstrukci přechodu a další s tím spojené úpravy by mohla přispět dotace. Veškeré schvalovací procesy již proběhly, požádali jsme o dotaci Státní fond dopravní infrastruktury a když všechno dobře dopadne, tak na jaře by se mohlo začít stavět. V městské knihovně v Lovosicích se celý tento týden povídají o životě nevidomých a o pomůckách, které jim pomáhají zvládnout život ve tmě. Besedy pro žáky základních škol mají velký úspěch, mimo jiné i proto, že jsou na něj vždy přítomní asistenční psi.
Domluvila jsem se s manželi Krajíčkovými a s paní Vosikovou, aby nám přiblížili život nevidomých mezi námi, normálními lidmi, který máme ten dar toho zraku. A pro malé děti bude příjemnější, budou-li tady pejsci a dozvědí se o tom, jak pejsek pracuje s nevidomým člověkem. A starší děti budou mít možnost dozvědět se, jak vlastně slepci čtou. Takže tady budou mít na osahání různé pomůcky, které nám vlastně manželé Krajíčkovi a paní Vosiková vysvětlí, jak fungují, aby jim usnadnili orientaci mezi námi. Oslovovala jsem školy Lovosické a reagovala na to školička jedna, která přihlásila od svých prvňáčků až po páťáčky všechny třídy. Takže každý den budeme mít jednu nebo dvě třídy. Na těžký život nevidomých upozorňuje Městská knihovna Lovosice dlouhodobě. Loni v květnu zde byla slavnostně pokřtěna kniha Nabu, Nelsí a škola pro superpsy o výcviku asistenčních psů. Prvotinu zrakově postižené Stanislavy Krajíčkové pokřtil paralympionik Stanislav Smrčka. Psí domov v Řepnici opět získal velkou zásobu krmiva pro psy a kočky. Bylo mu uděleno jako ocenění za svou práci. Zúčastnili jsme se soutěže mezi útulky a byli jsme opět vyhodnocení. Jsme hrozně rádi, protože je to už asi po pátý ročník a dostali jsme 140 kg krmení pro kočky a přes 2 tuny pro psy. Dostali jsme to od firmy Mars. Firma Mars má spolupráci s výrobcem a rozdává krmení útulkům, samozřejmě útulkům, který mají veterinární číslo. My spolupracujeme s nadací na ochranu zvířat a přes tuto nadaci se dostáváme i k tomu Marsu. Takže jsme za to hrozně vděční, tadyhle z toho krmení nám vydrží minimálně půl roku. Stále nakupujeme nějaké krmení, dostáváme ho i od sponzorů. Teďko jsme třeba dostali nádherný dar sponzorský pro kočky. Dostali jsme spoustu krmení, konzerv kočičích i nových, který ani já neznám. Opravdu velice kvalitní krmení. Takže něco přinesou lidi, něco i přikoupíme, když je v akci, takže ho jako stále doplňujeme, aby jsme pořád byli v předstihu s krmením. Na zimu se v tomto období nepřipravují pouze zahrádkáři a silničáři, ale také poskytovatelé sociálních služeb. Druhá část listopadu už je mnohem chladnější a vzniká tak rizikové období pro lidi bez domova. Nabídnout jim přístřeší je připravena noclehárna a nízkoprahové denní centrum Naděje v Lovosicích. Středisko Lovosice Naděje nabízí dvě služby. První je nízkoprahové denní centrum pro lidi bez přístřeší v krizi, který vedou rizikový způsob života nebo jsou tímto způsobem ohrožení. A stejná cílová skupina je teda pro druhou službu, která je noclehárna. Noclehárna teda nabízí kapacitu 10 lůžek, je to pro muže od 18 let a nízkoprahové denní centrum teda je i pro muže, i pro ženy od 18 let. Každý klient noclehárny tady dostane zároveň s přidělenou posteli a povlečením dostane i skřínku, kde si může uchovat osobní věci. Jsou klienty, kteří tady spí déle, delší dobu, tak tím pádem prostě tu možnost tady mají, kde si uchovat věci. Máme tady přes 80-90% kapacity obsazenou. Občas některé dny je tady i víc lidí, než je kapacita, takže tím pádem se musíme rozhodnout pro těch 10. Zpravidla přednost mají ti, kteří tady spali v posledních dvou dnech. V krizovém období však naleznou v Naději útočiště před zimou i lidé, na které se už lůžka v noclehárně nedostanou. Sice v menším komfortu, ale za to pro větší počet klientů. Za krizové období je považován čas, kdy se venkovní teplota po 3 dny nepřehoupne přes bod mrazu. Klienti krizových židel dostanou tady teplý nápoj a můžu ovšem využít toaletu, WC a tak. Naděje disponuje i potravinami, které může klientům v případě potřeby nabídnout. Získává je buď vlastním přičiněním nebo na vládní úrovni a také z projektu Potravinová banka.
Fotbal, atletika, volejbal, orientační běh i florbal patří do skupiny sportů, ve kterých se mezi sebou utkávají školní družstva. A aktuálně v listopadu probíhají okrsková kola mladších žáků a žákyň ve florbale. To Štětské pořádá základní škola školní. Je tu zastoupena základní škola školní Štětí, základní škola ostrovní Štětí, základní škola Hoška a základní škola Žalhostice. Chybí nám tady trošku základní škola TG Masaryka, která je takovou florbalovou kolébkou. Tady hrají žáci, kteří jsou jak registrovaní, tak neregistrovaní, takže ta úroveň je trošku nižší, ale jsme rádi, protože to rozvoj sportu, který na základních školách má v současné době jedničku. Jednotlivé zápasy trvaly 1x15 minut a ze systému hry každý s každým vzešly ze skupin žáků a žákyň týmy, které budou bojovat o postup do krajského kola v prosincových utkáních okresního charakteru v Lovosicích. Hráli jsme s Hoštkou a v začátku to nebylo vůbec nic moc, pak jsme se lehce rozjeli, ale Hoštka dávala víc gólů, my jsme nedali ani jeden. Prohráli jsme 0-2, ale dostali jsme se jít nějakým stylem na bránu a bylo to super. No. Nám se hrálo dobře, si myslím, uteklo to hodně rychle, mi přijde a i holky hrály jako dobře. A tak jako doufám, že vyhrajeme znova, protože chceme postoupit. První postupová místa nakonec obsadili týmy základní školy školní. Dívkám se dokonce podařilo suverénně postoupit bez inkasované branky a za sebou nechali další ze štětských škol, základní školu ostrovní. U chlapců se jako druhých pořadí umístil tým z Hoštky. Výsledky žáků a žákyní 6. a 7. ročníku už známe. V dalších týdnech však budou ve Štětí probíhat ještě další z florbalových turnajů. Čeká nás 22.11. v hale střední odborné školy okresní kolo prvního stupně dívek, kde se rozhodne, jestli postoupí do kraje nějaká. A 29. tady na ostrovní bude turnaj 8. 9. tříd chlapců a dívek. Nezbývá než popřát oběma postupujícím týmům mnoho úspěchů v dalších florbalových kolech. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová. Vysoká škola aplikované psychologie v Terezíně zve na přednášku a diskuzi na téma Komunikace je hra a rétorika je umění. Hlavním přednášejícím s doplněním od rektora univerzity Štefana Medzihorského bude Slávek Boura. Známý moderátor, zpěvák, skladatel, textař, scénárista a tvůrce pro rádio a televizi je skutečným mistrem mluveného projevu. Přednáška se uskuteční v sobotu 24. listopadu mezi 16. a 18. hodinou v aule Vysoké školy aplikované psychologie v Terezíně v ulici Akademická. Vánoční koncert Hany Zagorové a Petra Reska s doprovodnou skupinou Boom Band Jiřího Dvořáka pro vás na předvánoční čas přichystali superkoncerty.cz. Ve čtvrtek 20. prosince v 19 hodin přiveze nestárnoucí legenda české pop music Hana Zagorová do Domu kultury v Ústí nad Labem svůj speciální vánoční program. Vstupenky objednávejte v síti Ticketstream, více informací na superkoncerty.cz. Ale jinak se mi vším, dobré i zlé,